Tak momentálně se nacházíme v dětském klubu Horizont při středisku volného času v Ivančicích. Náš klub funguje v podstatě jako družina, my děti vyzvedneme po škole, dovedeme je sem k nám a hrajeme tu různé hry, děláme domácí úkoly. Je fajn, že náš školní klub je otevřený každý den od pondělí až do pátku, a to až do 18 hodin. Výhodou je, že děti doprovázíme do kroužku konané v budově střediska volného času. V rámci dětského klubu různě tvoříme, kreslíme, omalováváme, máme zde ping-pong, fotbálek, hrajeme virtuální realitu, chodíme tancovat. Tak momentálně je zima, takže máme převážně aktivity uvnitř budově. Když je hezky, tak chodíme za budovu dozadu na hřiště, kde hrajeme různé hry nebo si děláme piknik. Mně se to tu líbí, protože tady ještě zůstávám odpoledne, mám čas si hrát a moje máma mě tu přihlásila a je to strašně skvělý a vidím, že je tu milá učitelka a ještě strašně moc hodných dětí, takže mě to strašně moc baví, strašně moc taky her. Mně se tady líbí moc, protože se tady můžu vyzkoušet hodně her a je to tady prostě skvělý. V dětském klubu Horizont máme stále volná místa, takže pokud máte zájem, kontaktujte naši recepci.